Tak máme tady další pokus, už se nám ta 50 pěkně blíží. Abych vás trošku seznámil s časem, kterým právě hraju, tak je zrovna první přestávka utkání mistrovství světa Česká republika Rusko, kdy naši prohrávají 0-1. A tak se musím trošku odreagovat, ne že by naši hráli špatně, ale Rusové jsou přece jenom o trošičku lepší. Dá se přistát na tu letu vzducholoď? Co myslíte? Nevím. Uvidíme, vyzkoušíme to. Času máme dost. Nejsem si jistý, ale zkusíme to. Ty jo, mě odfoukla. Tak, letíme tam jako vždycky. Škoda. To nebylo špatný na ní zůstat po celou dobu. Bych asi nevyhrál, bych neměl žádný zbraně. Takže, naši nehrajou špatně, Rusové hrajou o malinko lépe, tak uvidíme, jestli se nám bude dařit malinko lépe. Teď už budeme muset takhle, teď už se tam jinak nedostaneme. Tak. Doufám, že jsem tady sám. Tak to všechno pozbíráme. Máme se pomalinku blíží ke konci. Můj soukromý mod, kdy jsem se snažil vyhrát na pouze jedno zabití, se mi zatím úplně tak jakoby nedaří. Samozřejmě, že problém je ve mně, že to hraju blbě a neumím to hrát. To jsem na to každýho samozřejmě předem upozornil. Takže to nás naopak nemůže nikoho překvapit. Mě to trochu překvapuje, že fakt jsem se snažil. A přesto se mi to ještě nepodařilo. Párkrát jsem už blízko byl, to je pravda. V některých případech dokonce hodně blízko. Nevím, co je tohleto, tak si místo toho vezmu tohle. Můj oblíbený hudební zbraňový nástroj. Zóna je poměrně blízko, takže nikam pospíchat nemusíme. Já doufám, že i díky tomu sem nikdo nepoleze. Bedínka. Tak jo. Si vyměníme. Teďka doplníme, trochu se poleje, malinko koupáníčko, ještě by to chtělo nějaký šampon. Tak, ne, tuhle ne. Tuhle, tak. No. Ještě to projdeme tady všude. Jestli tu něco není. Náboje se hoděj. A bude velký koupání. Tak. Skvělý. A jdeme dovnitř. No jo, další bedínka.
A, jo, tak potřebujeme. Tak. Ještě byla bedna jedna na druhé straně. Tady někde, určitě, jako vždycky. A je, tak aspoň náboje. OK. Tady ještě máme náboje. Tam taky bedna, tady je taky bedna. Tak. Skvělý. Nic zásadního pro nás. A ještě tady. No. A to bude poslední věc, kterou tady seberem. A asi mizíme. Asi mizíme. A asi pěšky zatím. Že máme čas, nemusíme pospíchat. Ještě to probereme tady, tady taky občas něco bývá. Jo. Dobrý, OK. Teď už musíme se běhnout do zóny a věřit, že nás nikdy nikdo neuvidí. Vypadá to zatím, že za tu dobu zmizelo skoro 60 lidí. To je skvělý. Takže zbývá posledních 30. Nejlepší by bylo se schovat tamhle v tom keříku. Než nás někdo někde uvidí. Vybavení máme docela dobré. A myslím si, že tady moc lidí nebude na tom kraji. A počkáme si, kam nás to zase zavede, až zóna dojde. Tak, skvělý. Krásně jsme to nahoře probrali, vyrabovali jsme si v klidu celou vesnici, máme docela pěkné zbraně. A teď uvidíme, co se bude dít dál. Jestli se budeme hodně muset přesouvat nebo málo. No, to není tak strašný. A já si myslím, že zahájíme přesun rychle. Chvilku jenom počkáme, jestli odsaď někdo někde nevyběhne, nějaký opozdělec. A je zhoda, určitě ne, tam jsem byl já, maximálně tady odsaď. Máme čas, takže nemusíme nikam spěchat. Lidi pomalu ubývají, takže to je dobrý. Už bych konečně měl zahrát tak, abych vyhrál a splnil si ten svůj úkol. Vypadá to, že odsaď už nikdo nepřijde. Tak se jdeme přesouvat. Nevím, jestli byl někdo tady. Jestli to tady mám vzít nebo ne, ale vypadá to, že to nikdo nebyl. Asi byl. Takže tam byla otevřená bedna. Takže my jdeme takhle podél pěkně. A pomalinku se budeme blížit. Naštěstí to je v nezabydlené oblasti. Nikde nikoho zatím vysloveně nevidíme, ale rabování tady proběhlo. To je evidentní. Vezmeme to tudyma okolo. Tak. Důležité je se dostat zase do té bezpečné zóny, tam si klidně odáchnem. Tamhle je bedínka, ale Ne, teď už potřebujeme se jenom schovávat a schovávat a schovávat a dostat se k tomu. Někde se střílí.
To bylo někde přede mnou, řekl bych. Třeba bychom nějaký keřík někde. Támhle se schovávají. Támhle je keřík, ale to není dobrý. Za mnou doufám nikdo není. Támhle je někdo. Wow. Tak jsme na celé blbým místě. Zkusíme to ponořit tamhle do těch někde křovisek. Tam už bychom se skoro mohli dostat do zóny. Sice běžíme podélní, nic extra zvláštního tady jako. Tohle už by mohlo dát, ne? No nicméně, jestli se sem schováme, zkusíme tady přečkat to nejhorší a pak se posuneme sezónou, kousíček. Není to úplně ideální situace, budu se muset vystrčit, ale uvidíme, aspoň kousek popolezem. Tady ta budova je už v zóně. Aby jsme do ní mohli vlíst. No. Nevím teda, proč nemá zadek ta budova, ale dobře. Nicméně si myslím, že do ní asi nikdo nepůjde, protože bude úplně na kraji zóny. Musela být náhoda jako bázen. Tak, začala druhá třetina. Tak, teď jsem pěkně na rozpadcích, protože doufám, že jo, skvělý. Doufám, že vyhraju a přitom bych se chtěl koukat na hokej. Tak, a tam kam teď? Wow, sakra, to je zase daleko. Zase chvilku počkáme. Necháme všechny stáhnout. Já nevím, proč mě to vždycky tak vychází, že musím běžet přes celou mapu. Tě. Některý to mají kousek. Když mě to vyjde o kousek, tak to je sakra teda náhoda. A jak jednou za sedm her. No nic, já budu muset frčet. Tohle nedopadne dobře. Běžíme přímo do jámy Lvové. Tady se hodně stavělo. Tam někdo přistál. Máme tak někdo přistává. Skvělý. Jsem zdál, že někdo proletěl, ale neproletěl. Tam je bedínka a ta bedínka, když půjdu těsně před zónou, tak by se na mě všichni už mohli lehce vykašlat. Tam se střílí a všichni budou muset pryč odtamtud. Akorát teda... To bude zajímavý. No, ještě počkáme, ještě máme čas, ale pak už budeme muset frčet. Já musím přes dvě. Není čas. Tahle hra nedopadne dobře. To cítím v kostech. Jo. Wow, já jsem zvon. Tyjo, co to bylo?
Jo, zrovna je blízko, tak je to dobrý. Ježiš, neskákej. Hej, někdo nade mnou pořád je. Co tu chceš? Prásko. Vypadni. Je to křivý za mnou blbý. Už asi pryč. Já se nebudu muset posouvat moc daleko, což je dobrý. Jen tak nenápadně vykouknem. Kam? No, to nevím kam. Bych tady postavil něco nahoru. Ty vole, no, tak dobrý, 8. místo. Já jsem si to myslel, já jsem se prozradil tím, jak jsem popošel a jsem sbíral ty, měnil ty nás, ty zbraně. Škoda, nevadí. No, moc se nedaří teďka. Doufám, že ještě pořád v těch posledních pár pokusech se to bude dařit daleko lépe. Sledujte, lajkujte, mějte se. Čau.